Katko, letošní sezona je pro vás mnohem jiná, především v tom, že jste zvolila vlastně jiný trénink, jinou přípravu. Co stálo za tím, že jste se vlastně na delší dobu vydala do Calgary? Tak já už v minulých sezónách už jsem pokoušela trošku trénovat dlouhou dráhu rychlobruslení, ale vždycky to tak nějak vyplynulo, protože začala sezóna světový poháry, Martině taky, a nakonec toho nic nebylo a po olympiádě jsem si řekla, že letošní sezónu zkusím trošku víc na tom long tracku, zkusím udělat kvalifikační časy a pak se uvidí, takže jsem odjela do Calgary, kde jsem trénovala hlavně short track. Předpokládala jsem, že budu jezdit i víc na long tracku, ale nakonec to nevyšlo přesně tak, jak jsem si plánovala, ale kvalifikační časy jsem zajela, takže mě to umožňuje startovat na větších závodech. Nicméně, co vlastně to období v Calgary přineslo kromě tréninku? Jak vlastně tam vypadá váš běžný den? Tak v Calgary mají velký stadion, kde se jezdí long track. Uprostřed long trackové dráhy jsou dvě menší plochy na short track, takže tam je to jednoduchý střídat tyhle ty dvě disciplíny. Takže jsme trénovali dvoufázově. Jednou denně jsme byli na ledě, jednou denně na suchu a prostě drill. No. Hlavně jsme se snažili vylepšit techniku. Jak je těžké pro vás přecházet třeba z toho short tracku na rychlobruslení na dlouhé dráze? Tak když člověk nepřechází moc často, tak je to hodně znát. Ty brusle jsou přece jenom trošku jiné, tam je jiné ohnutí, jiná kolíbka, i bota je jiná, takže je to hodně znát, ale čím častěji člověk přechází a čím častěji co trénuje, tak ty přestupy jsou vlastně jednodušší. Pro vás osobně tedy do budoucna, co bude upřednostňováno? Tak já bych chtěla za 3 roky už teďkon v Soči startovat v obou dvou disciplínách a teďkon máme 3 roky na to zkoušet. V podstatě, jak to bude ladit s tréninkama, jaký budou ty přechody, tohle to je teprve začátek. A určitě zatím mou doménou short track, ale snažím se dát hodně do toho long tracku. Pro to rychlobruslení na dlouhé dráze, především třeba pro štafetu nebo pro jaký závod, která ta trať by vám měla vyhovovat? Ta kratší spíš? Tak zatím, co jsem jezdila, tak mi vyhovovaly ty střední tratě, takže 1500 metrů. A ten tým jsem ještě neskoušela, určitě bych chtěla, uvidíme, jak nám to bude jezdit. Samozřejmě se zeptáme také na mistrovství Evropy, nicméně ta letošní sezona v short tracku, co už vám zatím přinesla, co vám ukázala? Tak v short tracku jsem zatím absolvovala 2 světové poháry, které se ne úplně povedly, ale i tak věřím, že na mistrovství Evropy jsem schopná bojovat o zlatou medaili. Jak těžké bude Verenvenu navázat na ty úspěchy z loňska? Tak sleduju samozřejmě všechny ostatní. Evropanky se hodně zlepšují. Dokonce už i korejští trenéři trošku fušují do evropských týmů, takže je to těžší a těžší, ale já dělám, co můžu. Verenvenu je známé tím, že je tam bouřivé prostředí a že ty diváci vlastně tomu rychlobruslení hodně fandí. Dá se podobné očekávat třeba i při tom short tracku? Tak to se nedá moc srovnávat, protože na long tracku tam přijde 14 000 lidí. Na ten short track se to ani nevejde, ale samozřejmě jsou tam fanoušci, ale není to tak populární jako long track. Moc se to nedá srovnávat. Jaké bude vypadat dál ta sezóna, až skončí mistrovství Evropy? Tak po mistrovství Evropy na dlouhý dráze uvidím, jak mi to půjde, jestli budou moje výsledky zajímavé, tak mám možnost jet na světový pohár do Moskvy s dlouhou dráhou. Uvidí se po mistrovství Evropy, no a po mistrovství Evropy v short tracku máme další 2 světové poháry v Evropě a mistrovství světa. Rozumím tomu dobře, že ty budeš i v tom Kolalbu, nebo? Já budu v Kolalbu. Tak výborně, vidíš, to tamto. Takže v Kolalbu, tam se potkáme teda příští. Tam se určitě potkáme. Tam se potkáme, takže tam jaké očekávání, tam co od toho očekáváš? Tak já jsem zajela ten limit na ty 3 kilometry, který byl potřeba. Nebylo to o moc, ale zajela jsem ho. Potom holky vyjeli to 3. místo, které bylo potřeba, abych mohla startovat. No a sama
čekám, co z toho bude, protože jsem dlouho nejezdila na dlouhý dráze, ale předpokládám, že zase mám o něco víc natrénováno, takže když to bude horší, nebo když to nebude dobrý, tak víme proč, protože jsem na tom tolik nejezdila, a když to bude dobrý, tak víme, že to může být ještě lepší. S čím tedy bys tam byla spokojená? To je opravdu těžká otázka. Já sama nedokážu odhadnout své síly a co ve mně je, takže nevím. Tam se závodí vlastně pod otevřeným nebem, takže jak je to třeba složité se na to přizpůsobit? Tak já jsem pod otevřeným nebem nejezdila asi 2 roky, takže to bude to těžší, ale pro mě prostě je to takovej jakoby nový challenge, nová motivace, a já jsem sama zvědavá, jak to bude vypadat. Ještě mi řekni na závěr, jaký to je trénovat pod Petrem Novákem, jaký to je trénovat společně s takovou osobností, jako třeba je ta Martina Sáblíková. Tak můj trenér je Jindřich Pařík a to, co mám natrénováno, s tím už Petr moc neudělá, ale na něm je, aby mi pomohl vlastně dostat to, co mám v nohách, do toho závodu v long tracku. Takže takový ty detaily, na kterých hodně záleží. A určitě je velká výhoda to, že můžu jezdit za olympijskou vítězkou.